Krajánek Rádia Blaník. Hezký dobrý den, je úterý, to znamená, že opět putuje Blanický krajánek a začínáme v hospitalu Kux. Tady dělá kastelána Libor Švec, kterého zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Jak máte otevřeno? Máme to otevřeno každý den, kromě pondělku od 9 do 18 hodin a o prázdninách každý den. Kolik máte prohlídkových okruhů? 4. A já ještě dodám, že tady mají kulturní akce přes celé léto a dokonce už chystají i vánoční trhy. Tak vyražte do Kuxu, protože je tady krásně. A teď se podíváme do safari parku ve dvoře Králové nad Labem. A to, co tady vidíte, to je kancelář pana ředitele Přemysla Rabase. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, kolik zvířat máte ve vaší zoologické zahradě? Tak tady něco přes 2000 kusů, stovky druhů. A člověk si musí udělat dostatek času, aby to všechno prošel. Nejlépe začít brzo ráno, skončit pozdě večer, nebo tady radši přespat. A co safari? Musí se člověk objednat na safari? Ne, objednávat se nemusí a je tam několik způsobů, jak se do safari dostat. Trakem, autobusem nebo vlastním autem. Je to podle nálady. No a mají tady spoustu přírůstků, tak doražte, protože takhle krásná zoologická zahrada, těch v České republice příliš mnoho není. A já se posouvám ještě o kousek dál, ale zůstáváme ve dvoře Králové nad Labem. Podíváme se do zdejšího městského muzea. Vedle mě je jeho ředitelka Dana Humlová. Dobrý den. Dobrý den. Kolik máte expozic? Máme 4 expozice. A jaké? Máme expozici textilního tisku, ve které se právě nacházíme. Pak máme expozici, která se jmenuje Tradice výroby vánočních ozdob a další expozici věnovanou historii města Dvora Králové. Naše poslední expozice je věnovaná barokní křížové cestě ze zdejšího kostela. Všechny tyhle expozice jsou nesmírně zajímavé a když se rozhlédnete kolem nás, tak uvidíte obrovské stroje a na nich si tady můžete vyzkoušet na vlastní kůži, jak se tiskne na textil a všechny to prý baví. Tak se mějte hezky, vyražte do Dvora Králové nad Labem, protože je tady hezky a spolu se uvidíme zase třeba příště. Tak ahoj. Krajánek Rádia Blaník.